Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu pořadu Tutoriál. Dnes za námi přijde Jakub Podaný, fotbalista. Jo, fotbalisty, jsem furt vodíš nějaký fotbalisty a proto já jsem si sem přivedl Amara a ten nám vysvětlí, jak přežít v přírodě a i mimo jí. Takže my si teď můžeme vodit, koho chceme. Jo, tak to beru, protože to děláš ty přesně. Pojďme na to. A je tu bizár týdne, tak co jsi našel? Hele, přijde mi, že tebe docela jako asi trápí, když ty věci jsou moc technologicky náročné. No docela dost, no. Že potom jako je to složitý a někdy jako zbytečný. Takže co takhle, když třeba jako nelíbil se ti batok, že jo, který na tebe napráská, když za tebou někdo běží, co kdyby si byla schopná vidět za sebe? Brýle, díky kterým by si viděla za sebe. Ale když se budu koukat za sebe, tak se logicky nebudu koukat před sebe. Ne, tak jako měl bys to jenom na periférii těch brýlí. Jakože si dáš taky ty zrcátka. V podstatě, tady právě pro cyklisty je to jako myšlený. Aby mě věděli, když za nima náhodou někdo jede, kdyby tohle to neviděli, tak prostě díky těm brýlím jsou schopní vidět za sebe. To by bylo dobrý do města, abys viděl, kdo ti kouká na zadek. Jako, to se mi tak často nestává, pravda, ale určitě by se na to mohlo hodit. A nebo právě to člověk může využít k tomu, aby ho nesundalo auto. Což je docela jako praktická záležitost, jo. A nebo cyklista ale právě. Ale podle mě logicky, když se v tu chvíli podíváš, jestli tam za tebou jede auto, který tě nesundá, tak narazíš do něčeho, co je před tebou. No jo, ale jako to cyklisti musí dělat tak či tak, že jo. Když budeš se snažit objet třeba něco, tak se stejně musíš kouknout za sebe, jestli jako za tebou něco není. Jakože je to ještě jako delší. No, jakože ano, že ještě delší dobu nekoukáš na to, co se děje před tebou. Ale mimochodem, to je nejlepší věc, tady tohle je teda super hypertechnicky pokročilá záležitost. A sranda je na tom, že přesně takovouhle věc jsem měl jako malej ve špionážním dílu Kačery Donalda časopisu, kde to byla jako hračka. Prostě brýle se zrcátky dozadu, ano. Malikej má to, aby člověk viděl, když ho někdo sleduje. Ale ty jsi krásně rozzářený, když o tom mluvíš. Jako mě chybí tyhle ty brejle v mém životě dlouhodobě. A za mě je to úplně bizarní nuda. Pozvání přijal ex-fotbalista Jakub Podaný. Zdravím tě, Jakube. Ahoj. Já se tě musím zeptat dneska na začátek, co ty momentálně děláš? Ty jsi tím velkým expertem, ty analyzuješ různé věci, především sport a především fotbal, že? No, hlavně fotbal, já jsem momentálně fotbalový expert na Auto TV, takže tam, jak jsi říkal, snažím se analyzovat nějaké věci, samozřejmě tomu pomáhají mé zkušenosti, které mám z té celé fotbalové kariéry. Je to něco, co mě baví, je to pro mě vlastně v této sezóně nová věc, ale myslím si, že to docela zvládám a jak jsem řekl na začátku, baví mě to a věřím, že v tom budu lepší a hlavně, že těm divákům dokážu zprostředkovat něco z toho fotbalového zákulisí, díky těm svým zkušenostem. Jak to třeba funguje a navenek to není až tak dobře vidět. To, co je ale pro nás asi nejdůležitější, je tvoje herní kariéra. A já bych se tě hnedka zeptal z začátku, na čem ty jsi začal hrát? No, hrávali jsme s klukama na PlayStationu. Vím, že můj kamarád Honza Krop ho tehdy dostal od rodičů, takže když jsme jeli k němu, tak tam jsme to samozřejmě hráli pravidelně. To byla ta věc, která mě nejvíc bavila. Myslím, že to takhle má asi většina hráčů. Sedíš vedle sebe, hraješ, u toho se hecuješ. Máš tam i třeba nějaké jako dílčí sázky, hraješ třeba, tehdy jsme hráli opití, nějaký bombony a tak. Takže jsme hráli hodně FIFU, hráli jsme taky hokej, potom občas nějaký takový auta, Gran Turismo bylo velmi populární. Takže takhle já jsem začal a v tom týmu mě to vlastně bavilo nejvíc. Taky jsme potom ty PlayStationy brali různě na soustředění, kde máš vlastně týden, jsi jako odtrženej od rodiny, od nějakého svého všedního života, takže vždycky jenom trénuješ. Jíš, hraješ, trénuješ, jíš, hraješ a takhle vlastně ten týden vypadá a ten PlayStation nebo celkově ty herní konzole nám tam ten čas jako velmi zpříjemnili. Ten sociální aspekt toho hraní je hodně důležitý a ty takhle hraješ jaký hry? Určitě tu FIFU, ale něco střílecího víc? Ale hrajeme Call of Duty, hrajeme Warzone a to je vlastně jediná hra, ještě jsem hrál Apex teda, začal jsem na Apexu, ale o dost víc kluků hrál to Call of Duty, takže já jsem se potom k ním nějakým způsobem inklinoval. A hrál jsem to právě z toho důvodu, abych měl nějaký jako parťáky, aby jsme si prostě u toho užili víc zábavy. O to šlo. A FIFU, tu jsem hrál dřív, tam ještě nebyl ten Ultimate Team, to tehdy bylo prostě nějaký ligy různý, takže já jsem se dostal do té první ligy, kde jsem jako zvládal obstojně hrát, ale už jsem na ten top jsem rozhodně neměl, tam jsem
Občas jsem spadl do druhý, občas jsem byl v první, ale tam jsem to hrál docela intenzivně a musím říct, že jsem to uměl. A teďka asi v roce 2020 jsem zase tu FIFU koupil a hrál jsem ten Ultimate. Měl jsem v týmu samý Brazilce, aby mi tam jako nějak šly dohromady ty synergie. A jako propadl jsem tomu na chvilku, bavilo mě to, bavilo mě tam nějak se dílovat ty hráče, ale teďka už jsem o to zase upustil. Tak teďka si zahrajeme Metro Redux, což je, tuším, tady budeme hrát Last Light, takže můžeš to hezky zapnout. No na tady to. Dáš, můžeme hezky pokračovat. Ty jsi teda nikdy nehrál nic jako Metro. Ne. A nemáš zkušenosti s nějakou takhle jako východní hrou, třeba Stalker? Ale nemám Metro? Asi, nemám, no. Jako, nemáš. Ten ty jako novodobější hry mě jako minuli, no. A tady už jako hraju, jo? Takhle. Jo, tady hraješ, ale... Možná bych to začal nějakou střelením do hlavy, hele, nějak někoho. No to jako rozhýbat, jo, akci. No, jako, a kde je nebezpečnější podle tebe? Podle mě, hele, mě nevypadá víc důstojnicky, to je on, hele, to. Jo, dobrý, jsem dal zo. Dobře. Praješ to pěkně. Tady můžeš právě, aby si se udělal nenápadnější, tak můžeš i povýpínat ty lampičky a tak dále. Krát, že tady to frajer s lampičkou bys mohl. A takhle jako střílíš i v tom Call of Duty, jo? Jo, mizerný, veď. Ty seš ten velký sniper, jo? Tady to není snipa. A to hlavně není křoví, že jo? Ok, tak to křoví ti. To křoví ti uznávám, ano. Pojď. A když tak, když smáčkneš to, jakoby šipku dolů, tak... Dobře. Škoda. Jasně, ty jo, ale když jsem byl skoro ve dveří, všem jsem si... Pils? Hele, myslím si, že je tam šance, když uděláš něco podobného znovu a líp, jo? Jako máš dobré, podle mě v metru se dokážeš orientovat, jo, hele, jo. Docela dobře. Mně to přijde tak, takový tmavý zbytečně. Jak často jsi v pražském metru, hele? Jo, tak jako občas jezdím, ale tam jsou teda aspoň ty lampy jako trošku silnější, ne? Jak často to řešíš podobně? Tak jsem možná přišel. Ano, tudy jsi přišel. Ale ještě tam byly dole takový schůdky, hele, ty můžeš klidně to jako podlíst, jo, když jsi jako podlejzák. Jako spodem, jo, tady. No jasně, tady. No takhle, tak já jsem chtěl do akce hned, jo. No teďka už jsi zase v akci, protože si tě všimli, že jo. Ale... A teď to bude jednodušší střílet rovně, ne? No jako pravděpodobně, no, akorát, že... Tu nahoře. Aha. To asi zmačkej tady tohleto. A to se dobiju teda zdraví, jo. Jo, to tě trochu uzdraví. Ale už máš jenom 6 nábojů, jo? No, já hledám, ale tak tady nemůžu, tady jsou nějaké. No musíš kliknout jenom X-ko, jenom klikni a tím sebereš náboje, jo, vidíš. A teďka nabiju, jo, takhle. No dobrý, to jo. Když nikomu nic nevidím teda. Tam můžeš zmáčknout, můžeš aktivovat svítilnu tady někde na těchhle těch. No jo. Nebo zapalovač, to je taky možnost, ale myslím si, že ta svítilna by byla praktičtější, ale. hezky jsi to tady prošel teda. Hezky, no, tak jako... Ale můžeš se dostat dál, ale tady máš další žebřík. Můžeš tady naběhnout, ty ovoce. Utíkej. Maťka, to podle mě jsou nalevo, hele. Ale to já nemůžu to brokovník si netrefit, musím se někde schovat, ne? Dostat takticky, no. Tak já si myslím, že takticky na ní naběhneš. Si můžeš vzít tu... Já jsem měl i ty pistoli s tlumičem, ale tak schválně. Dokážeš je zabít, anebo umřeš. To dobře. Umřeš. Hele. Mám pocit, že asi potřebujeme nějakého experta, aby nám vysvětlil, jak přežít ve skutečnosti. Asi jo, je vidět, že tady jako v těch tmavých místech pro mě úplně jako není ideální prostředí. Ti určitě vysvětlí, jak rozdělat oheň. Jdem na to. Ke Kubovi jsme si ještě pozvali Amara z Outdoor Survival, který nám vysvětlí, jak prostě případně přežít v různých krizových situacích. Ahoj. To tak, zdravím tě. A já bych se zeptal, co by si nám teďka v tuhle tu chvíli, máš 30 vteřin, rychle nás něco nauč, nebo nauč to Kubu, rychle. Teď co? Cokoliv, rychle ho něco nauč přežít. Teď nic nenaučíš během 30 sekund. Jo, to je dlouhodobý. To ani lidi, když máme několik kategorií těch kurzů, máme jedničku, dvojku, trojku, čtyřku a vždycky ty lidi, přijedou na dvojku a zase musí si něco, stejně něco nejde. Základ je rozdělat oheň, orientovat se podle mapy, umět si přefiltrovat vodu, umět nějaké základy zdravovědy, postavit se přístřešek, prostě dostat se ze svízelné situace, což my děláme přežití jak ve městě, tak přežití v přírodě. Mm-hmm. Přežití ve městě se zdá, že by mohlo být snadnější než přežití v té přírodě, je to tak? Není to pravda. Největší nepřítel člověka je člověk, takže přežití ve městě je víc brutální, protože tam máš víc nějakých špatných lidí a v přežití v přírodě největší nepřítel
jako zvíře v přírodě je klíště. Nic jiný tě tam neublíží. Jo. Takže když teďka berme v potaz, nemám nic, jsem se ocitl někde na ostrově, já nevím, vypadnul jsem od někud, tak je, jak mám jako se vlastně poprvé najíst? Jako nějaký bobule nebo červy? To je pro mě jako nejlehčí v podstatě na začátek. Jako. Ty musíš hlavně pojít po vodě, ne po jídle. Musíš dělat, protože bez vody vydržíš jenom 3 dny. Bez jídla, čím máš větší tukové zásoby, tak vydržíš díl. Jde o tu vodu, sehnat si vodu. Jídlo až je na 3. místě. Jde o tu psychiku, uklidnit se, říct, OK, mám průšvih, ale nějak to dám. A prostě přemýšlet o tom, co je pro tebe důležitý. Tam jde o to, že nesmíš ochutnat něco, nějaký bobule sníš a udělat si z nich blbě, když to neznáš. Tak samozřejmě, tak se to testuje. Potřeš si kůži, když nedostaneš, vyráš kurty v pohodě, pak jenom rozvejkáš, vyplivneš, počkáš zase chvilku. Jo, to jsou takovýhle, takže nejíst to, co neznáš, protože jak různý ty seriály o tom přežití, že najde 2 dny starou zebru a že se s ní začne ukrojovat, to je prostě velký hardcore, ten neví, co ten tvůj žaludek na to udělá. Na přání Kuby jsme se teda rozhodli, že si zahrajeme nějakou hru bojovou a máme tady Tekken na trojku, takže pojď na to, dostal se hnedka, zatím tobě ten moc jde, to se mi nelíbí ani trochu. A máš, pojď, ti okopu, tyjo. Prostě lehni se jak správnej fotbalista na zem a prostě lež. Jedna, pojď mi. Já potřebuji na té levý straně. Já jsem otesánek, hele, na mě nemáš, to prostě, otesánek je základ. Ne, si počkám. Tady máš ránu, teďka kopnutí, pojď. Ne, sakra, ne, já nechci skončit, nechci skončit. Oj, pojď, prosím, to... yes! Ne! A, dva, pojď mi. To byl kousek, proč nekopnu? Brazilský, tyjo, pojď, hele, teďka skončíš. Je mi to líto, Omlouvám se. Aj, jo, dobrý, jo, teda. A že Kubo, teďka tady sedíš na to, aby si zajel na Brands Hatch. Tady v tomto autíčku můžeš už vystartovat. První kolo, který tady máš, tak je zdarma. Je to s chybama. Je to to, co budeš pravděpodobně zajedeš trochu blbě. Ale následně ty kola musí být lepší a lepší, protože prostě tady sucha řípa. Víš, jaký měl čas? 1.34, to je ten legendární čas, který tady stále opakujem. Tady už si vezmeš ten písek. Ano, jsi na pískovišti jako všichni ostatní. Trávil jsi hodně času jako malej na pískovišti? No tak, jako každej, no. Nevím, jestli hodně, ale trávil. Ja. Ty, ale jako v tuhle chvíli, tohle je snad nejlepší zajetý první jako to zkušební kolo, co jsem viděl. No, z toho hlediska, že většinou ty lidi fakt jako končí hodně často v trávě nebo na písku. Jedu opatrně. OK, tak jede se první ostrý kolo. Aha. Uvidíme, co tady dokážeš předvíst. Že by ses konečně podíval na písek. Tady prostě většina hostů tam už má jako hrady postavený krásný. Budeš ale muset to zrychlit. Nepotřebuji, tady to kolo si dám oddechový, naučím se tráť. Jo, OK. To nemá cenu teď. Teďka se jí učíš i ze strany, jo? To je docela chytrý. A teďka, aby se skoukali dozadu. Chytrý. Já mrknu. Ono hlavně je důležitý je to, že není pojištěný, jo? Takže jestli ho rozsekáš, tak... tak pak tady máme lidi, co s tebou vytlučou ty prachy. Ale fotbalisti jsou bohatý, ne? No, říká se to, že to keci. Jsou to keci? Takže kdo je bohatší než fotbalista? Těžký. Závodníci. Přesně tak. Ty se topí v prachách. Třeba Formule 1 to sleduju jako hodně intenzivně. A? Tak ty se taky nemají špatně asi. A já jsem myslel jako průměrný český závodník určitě. To je prostě strašně levný sport, co jsem slyšel. Jo, jasně no. Tak jako ty auta nic tady jíst teďka, že? Právě, no. Trhu jich je mraky. Tě. Přesně. Levný sport a ty lidi prostě se topí v prachách. Prostě to je... Na rozdíl od fotbalu, že jo, protože ty míče jsou drahý. Dobře. Já už se nebojíš, to začínal si předávat trochu. Já jsem zjistil, ten plyn má ještě větší jako vůli teda. Je tam... No. Vidíš, tak to možná to poslední kolo bude právě to pořádný, jo. Vždycky to je napínavý, že jo, na konci máš jednej líp prostě. Mně jako přijde, že občas, že jedeš trochu jako na palivovou ekonomiku, jo. Jo, prostě, jako
nesnažíš se moc brzdit a moc přidávat, aby to bylo prostě v tom ideálním, kde nestrácí zbytečně energii. Ale v dnešní době, víš co, paliva jsou drahý, no. Jasně. Je lepší na to myslet, no. Přizpůsobit se. Krásně jdeš, tak jak je předurčeno. Co si kdo na tebe čeká v cíli? Je tam tvoje rodina? Doufám. Je tam sucha řípa, aby ti políbil nohy. Ten mi určitě nefandí. Já mám pocit, tady by normálně byly až. Ne, klid. Kontroluješ. Ne! Ať vidíme aspoň, jaký tam byl potenciál. Mám pocit, to byla poslední zatáčka. Omlouvám se všem, kteří mi věřili. Já jsem ti věřil, jo. Já jsem ti tak věřil. Tráva, já vím, veselá, zelená a tak krásně. Jsi vlastně celou dobu vždycky byl na té zelené trávě, jo, že? Jo, kde je tráva zelenější. Jsi prostě viděl, jo, tady tyjo, v Olomouci, tyjo, je tráva zelenější, běžím do Olomouce. V Bratislavě je tráva zelenější. Tak se teďka drž mimo tu zelenou trávu, jo. Musel bys to dát za 14 vteřin, což už jako nedáš. A podle mě ten čas bude stejný docela chutnej, jo. To bude pěkný. OK, pojď mi. Dobrý, 41, no, 1,41. To je bída. Myslím si ještě, kdyby jsi tam vydržel, jak bys to udělal lepší. Hele, když jsme počítali tam ten... Bourám. Po mně, hele, jako dobrá práce. Dík. Michale, mám tě tady zase. Nazdar. A teďka s úplně úžasnou hrou, hele. No. Určitě jsi chtěl někdy manipulovat časem, ne? Jako nějakým způsobem, jako vracet se v čase, zastavit čas, dělat různý hovadiny. No asi jo, nikdy jsem nad tím jako nepřemýšlel vědomě, ale tak člověk si někdy řekne, bylo by dobrý to dát jako znova třeba něco. No představ si, že by si měl možnost, že se hejbe čas, jenom když se hejbeš ty. Takže představ si, že by si s někým bojoval, no. Jo, a ty vyloženě vidíš, že on se na tebe napřahuje, no. Ale ty dokud se nepohneš, jo, tak ta pěst nepoletí. Jo, takže ty přesně víš, kde dát ruku, aby si to vykryl. No a tohle to je přesně hra o tom. Takže ty máš vyloženě kompletní kontrolu takhle nad časem, takže po tobě střílej a tak, ale ty vidíš, že kam to poletí, že jo? Že prostě jenom ukročíš stranou. Jo. Takhle, zkus to. Uchop ovladač. Tohle je ovládání klasického FPS. Tak teďka se koukni na tady toho frajera, co drží tu pušku. Já nevěděl, že to je frajer, co drží pušku. Ne, tamhle frajer drží pušku. No, už to vidím. A tím zaměřovačem zaměř jako jeho. No co s tou puškou, ale prosím tě. Ne toho, co padá na zem. No teď to zaměřuju toho s tou puškou, ne? Ne, ten, co padá na zem, ale ten je s puškou. No teď ho vidím na něj, ne? Super. Tak předpokládej, že uprostřed obrazovky. Tak hoď tu zbraň, akorát už teďka nás zastřelí, hele. Znovu a líp, hele, pojď. Mám vybitou zbraň. Střeloz ho. On padá teďka. On padá. Jo. Já mezi tím si najdu támhleho. Vidíš? Jo, to je on. Hoď zbraň. A teďka? A já čím mám hodit zbraň? Prásk. A už to letí. Kamíkajle, kam jí dostane. Je to tam, Čvěj. Hned bude mít zbraň kulky. Dobrý, tak. Tak vidíš, sundalo ho to, hele. Přímo do toho rukou. Sundalo? A protože teďka zahazuje tu svoji zbraň. A začíná se tříštit. Co to bylo? Vidíš? A teďka máš zbraň v ruce. A už ho zas. A teďka můžeš začít střílet, jako jednou vystřel a tím vystřelíš 3 střely za sebou. Krásný. Znovu můžeš vystřelit další. Oni se hejbou jenom, když ty se hejbeš, jo? Aha. Takže zase, když vystřelíš, tak se spohnul, jo? Hele, tak tady tenhle frajer na tebe běží, tak mu dej pěstí, ne? To jde? Jako já neříkám, že musíš vylíst tupé, jako aby na tebe mohl střílet. A kdy mu tak mám dát zhruba pěstí? No jako když na ní zaměříš, tak mu dáš pěstí. Teďka jako? No, tam se ti objeví taková pěstička místo toho kurzoru. Až budu blíž? Jo, to je ono. Prásk, OK, jednou jsi mu natáhl, já si potřebuji ještě víc, ale přesvědčit. Já mu dám klidně. No. Ještě bych mu dal. No, tak to vypadá, že když mu praskla hlava, tak si myslím, že to stačí, hele. Ale teďka na tebe běží s páčidlem, nebo s trubkou, nebo je co? To nejsem já. Tak bych vzal nějakou tu plechovku a hodil ji po něm. No, do koulí, dobře, ne, dobrá. Ne, protože já máchnu. No, pojď, ale už já jako je docela blízko. Já ho chtěl nechat máchnout dolů a vzít to na kedlub, no, ale... Já bych raději... Vzal bych mu tu trubku, teďka. A kde? No, ta trubka je letí, tyjo. Tak dělám zase. No, vidíš, tak mu flákni jednu tou trubkou. Já to nevím. No, pojď blíž. Dobře, dokázal jsi to. Ale v pohodě, on po tobě za chvilku vystřelí. Počkáme, až vystřelí. A pak vy se vyhneš. Jakmile vystřelí, tak se vyhneš. Jo? Zvládneš to? Nevím. Každou chvíli to přijde. Yes, tak se vyhni. Dobrý. Ale běž k němu.
A jenom lehce, protože vždycky počkáš na to, že on bude znovu střílet. Jasně. On bude znovu střílet, že když vystřílí, jak se zase vyhneš. Pojď, frajere. Zkus to. Jo, tak. Dobře, můžeš k němu? A on teď vystřelí, když... Hoď doprava, hoď teďka už, jeď doprava, total. Jak to? Naplno, doprava. Co naplno? Doleva. Tak doprava, tak co já mám, co mám dělat? Doleva, doprava, ale rychle, oba. Jedním... Je to mám uhnout, nebo co? No. Dobrý. Ale střel, takže to střelí do něj, hele. Myslíš? Jo, koukni na něj. Jo, hele. Vem jeho pistoli. Chci, zapomněl jsem, če. A teďka zase do tebe střílí, že vyhneš se a už zaměř na něj a vystřel. A pak se zase vyhneš, protože on stihne ještě vystřelit mezi tím. Dobře. Jo, vidíš, prásk. Jo, sundal ho. Tebe to není špatná hra. No, že jo, jako je to dobrý. To fakt dobrý. Jenom musíš právě přemýšlet o tom, co se bude dít, kdy se to bude dít a jak rychle ty věci běží. To je dobrý. Můžeš sebrat to AKčko, nebo co to je, nelicencovaný. Kde? Na zemi. Tak. On ho chce sebrat. Tak pojď, vezmeš a sundej ho. Co si o sobě myslí. Dobrý. No tak ti děkuju, Martine. To je cool hra. O fotbalistech se říká, že nejsou technicky zruční a znalí. Ovšem, my tu máme výjimku, kterou si teďko my zkoušíme. Mám tu gadget. No, ukaž. Musíš uhádnout, k čemu to je. Tak to je nějaká kamera, ne, asi. OK, tak to je ta jednoduchá věc, ale co to je za kameru? Proč to má sakra dvě čočky a tak dále? Když to nějaký jako na videa, ne? Já ti to řeknu, to je taková kamera pro sport... Ne, to není pro videota, to je pro sportovce, protože dneska je spousta faulů, lidi hrajou a teď oni jak mají ty vestičky takový, tak oni se to normálně zapojí na tu vestičku a ty vidíš jako vyloženě toho hráče a vidíš i toho spoluhráče a když se jako sfaulujou, tak podle těchto záznamů už se nepoužívají ty starý záznamy kamerový, ale blbost, už se používají tady ty ne. No, to je ty jsi to blbost. Neviděl, ty nový to vesty. Jako takhle, jo? Tak já to vím, že je blbost, no. Sakra. Už ti dává větší smysl, na co by to mohlo být dál použitý. Jo, už vím, jo, dobrý. Takže jako, že to vlastně ta kamera není vůbec vidět a ono to snímá ten prostor kolem a vypadá to jako, že tam nikde nic není, jo. Čemuž se říká 360 stupňová kamera. Takže, dobrý, takže tohle. Vnímá to celý kompletně ten prostor. Tak jsem život ale v ruce neměl, tady jsem ty videa z toho viděl, ale nikdy jsem to v ruce neměl. No. A ty si potom právě můžeš krásně vybrat, jakou tu část toho obrazu se bude snímat. A máme tady hru na pravdu. Jseš ready? Jsem, no, můžem. Tak jdem na to. Kdybys nebyl fotbalistou, čím bys byl? Raketový inženýr. Jakou rebelskou blbost si udělal jako teenager? No, určitě jsem se opil někdy. Věc, kterou jsi zkusil a už nikdy nechceš zopakovat? Už bych se nikdy nechtěl hrozně moc opít. Co bys si chtěl umět, ale neumíš kromě toho se hrozně opít? Jako mohl bych umět líp tenis. Jaký nejméně užitečný talent už máš? Občasná nedochvilnost. Přišel jsi o hodinu dřív dneska. Že jsme se špatně informovali. Jaké je tvoje oblíbené sprosté slovo? To mě vypíplí? Mm-hmm. Můžeš ho dát nějaký dlouhý třeba? Já říkám, no, občas. V autě hlavně teda. Jakou nejšílenější věc si udělal pro peníze? Já jako nedělám věci jako striktně pro peníze, aby byly to nějaký blbosti. A jakou nejšílenější věc si udělal bez peněz a zadarmo? No určitě to byla nějaká sázka s kámošema. Ale jaká, to už... Nám nechceš prozradit? No to spíš se to nemamatuju, protože většinou ty věci jsem dělal, už je to jako deal, že jo? Když jsme prostě dělali takovýhle kraviny. No. Teď už a teď myslím, už neděláte? Že, teď už si myslím, že už jsem dospělejší, vyzrálejší. A ta částka taky nesouhlasí. Přesně tak. Děkuju. Co na něj říkáš? Ale jo, Kuba je dobrý. Zahrál úplně skvělý čas, prostě v našich závodech, třetí místo, dokonalý. Porazil mě v Tekenovi, metro zahrál pěkně. Jo, dobrý hráč. To jsem ráda, že to uznáš. Jo, tak já dokážu uznávat tyhle věci. Protože příště nám přijde Marek Němec, herec z Damu. Herec z Damu, nehraje ještě fotbal? Uvidíme. A třeba tě zase překvapí.
Uvidíme. A vy, vážení a milí, nás sledujte zase příště a sledujte nás na sociálních sítích Instagram a Facebook. Čau.